Dámy a pánové, naším dalším hostem je Walter Novák. Děkuji vám uctivě. Tady to je napsaný The Photography of Walter Novák. Walter Novák je fotograf, který fotil celou plejádu nejslavnějších zpěváků, zpěvaček, kapel. Ale já jsem se díval na ten váš příběh, on je ohromně teda zajímavý. My tady máme takovou prezentaci, to asi z vaší výstavy, tak si to pustíme takhle za sebe. Budu rád. Jo, byste mi tady na věnování, to mě těší, děkuju. Já mám jednu nevýhodu, že já, když se na to dívám, tak já kde koho znám, jenom nevím, jak se jmenuje. Tak to, to já už taky zapomínám. Máte to podobný, ale měli bychom říct, vy jste kousek od Brna, že jo? Vy jste z Blanska nebo od... No, já ani vlastně v podstatě nevím, odkud přesně jsem. Já jsem se narodil v jižních Čechách, v Dačicích, pak jsme se přestěhovali do Moravských Budějovic, kde moje rodiče žili. Aha. A z Moravských Budějovic náš táta nějakým způsobem zjistil, že je nějaká dobře placená práce v Adamovský strojírně. Tak nám vzal tam. Aha. A tam jsem chodil do školy, do 9leté školy a pak už jsem se tak nějak přemístil spíš do Brna. No, ale vy jste tam chodil do školy, pak jste se nějak vyučil fotografem tehdy v rámci těch možností, co znamenalo, že budete fotit jako lidi, když chodí na občanku? Pravděpodobně všechno možný, jo. Svatby. Svatby, to byl fotograf děti. Tehdy. Děti. To bylo jako utrpení. A oni, já jsem byl parka, tak kde se oni docela jako peskovali člověka. No to... Ty fotografové říkali, usmívej se a tak. Já jsem tohle většinou nedělal a taky jsem na to doplácel. Doplácel. A protože mě se většinou děti báli, protože já jsem měl dlouhý lesy, oni začali říct, rvát. No tak byste byl rocker, že jo, mentálně. A začali plakat a já jsem byl občas dokonce i potrestán tím, že jsem musel jít na dvůr tam uklízet odpadky. Odpadky, no to... Ve fotokomoře. Erika měla radost, ale tady máte, to je vlastně váma udělaný seznam všech těch osobností. To není všechno, tam je... Jako, a tady to začíná Brucem Springsteenem a teď to je jako nekonečný. To je vlastně jedno jméno slavný. 170. No ale musíme říct, že vy jste se odstěhoval do Clevelandu. V kterém roce? V roce 91. 91. Vy jste potkal partnerku, která přijela z Ameriky. Hmm. Tady to máme, tak teďko půjde taková vaše prezentace. Tak vždycky můžete říct jen to jméno stručně. Tak myslím na tom, jak já. Já už si taky, to jsou ZZ Top. ZZ Top, no. Phil Collins, no. Tak znáte ty, co je? Metallica. No tak, hele, necháme to za náma běžet, oni si to lidi dohledají. Ale bylo by škoda, aby jsme s tím strávili čas. Protože mně se zdá zajímavý, vy jste odešel vlastně s partnerkou, protože ona měla americké občanství, nebo co, že jo? To měla, no. To jsem se dověděl i za čas, teda. Ne, takhle, já vás tady nechci vyšetřovat nějak. Já doufám. Ne, já to jenom probírám, jako aby jsme to retrospektivně prošli. A tak jak dlouho tady bylo? Jako na ty návštěvě, nebo? Ne, jako ona se vrátila ze Spojených států sem. Tam byla předtím 15 let. Tam byla 15 let, vrátila sem, poznala vás tady. Poznala mě. A spolu jste byli tady spolu nějakou... Spolu jsme zpracovali v Brně na Halinkách v jedné propagační společnosti. Aha. A ona byla písmomalířka, já jsem byl fotograf. Aha, tam jste se poznali. Tam jste se poznali. A po kolika letech jste vyrazili? No asi zpátky. Zhruba po dvou letech. Po dvou letech jste jeli do Ameriky. Já jsem měl v té době, když jsme se potkali, tak velice těžko havárku automobilovou. Jo, jo, jo. A u zámečku Mitrovských a mohl bych dostat na pít. Jste nějaký vyprahlí všichni dneska. Rád. Jo, děkuju. No. A můj kolega při té havárii zahynul, já jsem neřídil řídilo, protože jsme oba dva měli popito, ale on řídil, já ne, teda já jsem odmítal jet, ale nakonec jsem svolil. No a za 10 let byl mrtvý a já jsem skončil u svatý Jany v nemocnici, byl jsem v koma asi 2-3 dny. No a já jsem měl tam takový zvláštní divný sen. Přišel Valdemar Matuška za mnou. Zdálo se vám? Se mně zdálo, pochopitelně. A řekni, hele, zbál se, odejď odsud.
tady to nedopadne dobře, protože my jsme žili velice rychle a dost, jsme to přeháněli v každém směru. Aha. A já jsem se jim prej tenkrát utrhl z těch hadiček, protože jsem byl na bezvědomí. A pak se začaly asi za pár měsíců dít věci, no. Protože ona byla úplně zoufalá, ona tam nechtěla žít a... Tak jste se dohodli, tak se mě řekla prostě, chceš jet se mnou, on, v podstatě to byl můj, dá se říct, sen, už můj malička. A tak jste odjeli do... Odjeli jsme do Clevelandu. Do Spojených států. Vy jste neuměl ale jazyk, že jo? Och. Neuměl je slabý slovo. Já jsem speloval svoje Novák. Novák. A počítal jsem asi do desíti, to bylo všechno, co jsem uměl. Cože jste počítal? Počítal jsem jenom do jedna, do desíti jsem počítal, to bylo asi to, co jsem uměl. To jste uměl. Angličtiny. No, ale takže, a jak jste tam začínal? Já jsem začínal, moje máma mě říkala, pro boha, co tam budeš dělat, když jsi nikdy nepracoval v podstatě, že já jsem toho. Jo, že jste byl jako fotograf, tak. A... Tak jsme začali zánět práci a jednou, já jsem si dal inzerát do novin, jako, že hledám, že prostě uklízečka, kde nebudu muset mluvit, kde budu... Ano, tichý dělat, uklízeč. No, vyloženě jenom tichý mlčenlivý uklízeč. Plachý tak, uklízeč nabízí. Velmi plachý. Já jsem měl strach, že tu práci nedostanu, protože my jsme neměli peníze a dvě děti na krku a... Člověk najednou zjistí, že rozumí, když nemá prachy, že jo? No. Přesně tak prosím. A já jsem tam přišel a oni teda zjistili s hrůzou, že toho moc neumím. Jo. Ale... Vy jste měl uklízet teda? Já jsem měl uklízet a já jsem vlastně poprvé v životě držel v ruce ten mop, se tomu říkal. No, mop. Mop, no. A to musíte chodit takhle jako, asi takhle pozadu. Jo. No když jste jako dobrý, jo. Což mě činilo hrozný problémy, protože jsem se dvakrát převalil. A abyste potom, tam přišel a oni vám dali ten mop, abyste začal. Ty se na mě dívali, to místo, ona byla z Kentucky, ona měla takovou tu, to tomu říkali šup, takovou našplíchanou. Jo, tohleto, to bylo tenkrát hrozná móda v té době. Ano. A to, jako trolej, to je trošku taková. No, takový to, a ona vám dala mop, abyste to tam teda cvičně... Abych ji předvěděl, co umím, a zjistila, že jsem na tom dost špatně. No. Tak jsem byl přesunut do sklepa, kde se lisovaly odpadky. Proč ukazujete na mě? Tam nám nebylo vůbec hej. Tam nám nebylo vůbec hej, protože oni většinou, my jsme pracovali nějak od půl desátý, nebo od sedmi do jedné, no, druhé hodiny ráno. A jakmile ty ingousti, ty advokáti, to byl takový bankor building, tam bydlili prostě advokáti. Byli kanceláře, jo. Tak až jakmile oni vypadli, tak oni vypli klimatizaci. Aha. Vyušetřili. No bude, oni už se tam nechladili. No a v tom sklepě tam opravdu jako, kdyby se byl nahatej, tak zvlášť bude lej. Navíc se tam začaly obojovat různá zvířátka. Jo, potkani a tak. No taková různá zvířátka a... Tam já jsem lisoval ty odpadky, asi to bylo nějak 4 metry vysoký, musel jsem se to jako přepáskovat a naložit na ten rudl a odvez k tomu čraku. A to jsem dělal celou. Trak, jako, no. Jako auto, pardon. To řekl tak divně. No. A... Vy jste řekl čuraku, ne? No, to... Já to slyšel. K tomu mám taky jedno... No, já to slyšel takhle. Já jsem řekl čurak. Vy jste řekl čurak. Když myslíte, ale... Ne, já jsem si říkal, kam to vezli. Ohledně toho pánského přirození mám taky jednu ale tak jednu ono, příhodu. Nepromiňte, ale tak vy jste řekl, jak jste to řekl? Čurak. Cože? Čurak. No? No. Ale myslel jste trak, jako. Myslel jsem to. Promiňte, já jsem jenom... Ne, to je v pořádku úplně. To jsme si to museli vyladit, aby jsme tady nemluvili jak dobytek a bylo to jako... Ukázalo, že jde o nákladňák vlastně. No, ale tak jste tohle dělal, jak dlouho jste to dělal? To jsem dělal, no já jsem ještě povýšil potom, pozor, to story, ne, já jsem povýšil. Takhle byste se pustil do kariéry. Já jsem se pustil do kariéry, já jsem byl dokonce i, oni vždycky vyhlašovali nejlepšího uklízeče v týdnu, já jsem jednou získal tu cenu. Vy jste byl nejlepší uklízeč týdnu? Já jsem tam pracoval asi 6 měsíců a stal jsem se nejlepším uklízečem. Nejlepším uklízečem a pak potom jsem byl převelen až
jsem získal nějaký ostrohy, tak jsem byl převelen do prvního patra na dámský záchodky. Pane, jo, vy jste letěl jak raketa. Bylo to no a jak jste se pak dostal k těm slavným zpěvákům? A na tomu to jsem začal, pak jsem začal prostě, už jsem začal prostě nabírat práci od jiných novin. Už si vás a potom jsem jednou... A oni vás poslali na koncert, jako abyste fotil pro ten časopis? To jsem dělal pro ten Scene Magazine a teď ti vlastně byli, ti se vlastně zajímali spíš jako o kulturu v Clevelandu a součást toho byla jako muzikální scéna, protože v Clevelandu se narodil rock'n'roll. Ano, no. Se hrál poprvé rock'n'roll v 51. Cleveland je vůbec důležitý. Tam se dohodli Češi se Slovákama poprvé. Až tak? No. A víte, to ani nevím. A tam to prostě začalo, mě posílili na ty koncerty dvakrát, třikrát týdně. A to taky nemusela být zábava tam na těch koncertech, to že jo? Většinou moc zábava nebyla, protože... Tam jsou fanoušci. Jednak jsem tam měl většinou 2-3 minuty, protože jinak jsem musel vystřednout ven. A film byl, musel se rychle prostě vyměnit špulky, nebo čo, mě to spadlo. A já jsem to dělal tak, že jsem si do té špulky, kde bylo 630 snímků, natočil víc, takže jsem nemusel ztrácet čas. No ale ty fanoušci to nemají rádi, ty hvězdy taky některý to nesnášejí? Tam je povolený vyloženě třeba jenom jeden nebo dvě ty písničky a potom on už váš, ti security guards ukážou takhle prostě. Jo, to jako jednoduchý pokyn už děje. No, vystřel nebo bude zle. A když tak je zle, ale ne? Je. U nás to udělá, když nic, tak nic. No. Je zle. A jednou dokonce, já jsem šel z koncertu, tak jsem si šahal na něco, mi tady škrabalo, tak jsem zjistil, to byla zaschlá krev a u mě prasl bubínek. Mám prasl bubínek jako z koncertu? Z toho, já jsem stál u těch beden. U těch obrovských a to vám prostě se vám třepou kalhoty. To je nápad šílený. Takže vám z toho prasl. A od té doby já už jsem měl potom ty ucpávky do uší, jsem tady v trenkách, já jsem to nosil všude, já jsem měl takovou hrůzu, že jsem to pořád nosil s sebou a bez toho to dnes absolutně nelze absolvovat. No ale tak to jste dělal celou řadu let. A teďko jste zase tady, ne? Teď jsem zase tady, no, protože... Já jsem tak nějak v určitým okamžiku svého života změnil priority. Vy občas to změníte teda. Já dost často měním věci, mám rád. Protože a teďko máte českou verzi teda zase. Teď mě vrátili mě občanství český, tak jsem rád. Mám dokonce i občanský průkaz a mám pas. No ne, ale a žijete tady nebo u Brna? Nebo... Teď žiju v Brně a jsem šťastný, že můžu být za svým synem, kterýho jsem neviděl, vyrůstat, tam jezdil často. A s mojí mámou a táta mě umřel, který mě přivedl vlastně k fotografování, k ozdravit do nebe. No tak se tady cítíte dobře? Mně se tady zatím moc líbí. Já jsem si říkal, že jsem tady na zkoušku, ale moc se mi tady líbí. No tak vidíte, tak to bude takový reparát za to první období, ne? Tak malinko. A vy jste měl teď výstavu? Já jsem měl výstavu... Kde jsem měl výstavu? Teď tady. Nevím, já myslel, že tady to... Jo, to nebyla výstava, to bylo křtění mé knihy. Jo, to bylo křtění knihy, to bylo tohleto. Aha, jo, tak to jsem já zmrskal. Já už jsem teďka zapomněl, že jsem měl výstavu. No, tak možná jste ji měl a už jste to zapomněl, takže to je jedno. Tak já už mám taky věk a mám právo. Já taky, já jsem možná zase myslel knížku a splet jsem to, že jsem řekl výstavu. Já vlastně nevím, kde jsem teďka. No, teďko jsme tady v jednom baráku s dvěma ekologama, ale... Každopádně Walter Novák. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanovu tady divadla Arka nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a teďko Erika Starková nám zaspívá. Prosím, Eriko.